poškozený mobiliář, chybějící vodní i herní prvek či zastaralá kolonáda. Park na náměstí Jaroslava Seiferta již dlouhá léta volá po revitalizaci a dávno neplní své rekreační ani společenské funkce. Krajinářští architekti Markéta Pešičková společně s Radkem Čánem zpracovali novou územní studii rekonstrukce tohoto parkového náměstí. Mělo by být důstojným a zároveň praktickým prostorem pro život občanů. V poslední době byla tato studie prezentována v rámci pracovního zasedání zastupitelstva jakožto podklad pro další rozhodování. Já osobně mám spíše pozitivní zpětnou vazbu k té studii a bude záležet dále samozřejmě na radě města, na zastupitelstvu, jakým způsobem se bude tato studie rozvíjet v případnou projektovou dokumentaci. Já bych byl nakloněn tomu, abychom tuto myšlenku paní inženýrky Pešičkové rozvíjeli i nadále. Při tvorbě studie se architekti opírali o historické plány. Autoři vycházejí ze stávající podoby parku a počítají se zachováním větší části dřevin, cestní sítě nebo obnovou některých původních prvků. Není to jenom park, je to parkové náměstí a je to asi nejvýznamnější prostor veřejný, který je v této části města. Tady jako hodnotnou teda vnímáme tu cestní síť. Když se podíváte na tu křivku, tak ona je vlastně strašně pěkná, strašně elegantní. Přijde nám i velice šťastné to původní řešení vlastně těch zastřešených kolonád, ale je tady spousta vícekmenných stromů. V tom duchu bychom i rádi pokračovali s výsadbami spíš takových listnatých vícekmenných dřevin, které tomu prostoru dají nějakou atmosféru. Potom bych vyzdvihl i zvýraznění Seifertovy sochy, podle kterého je to náměstí pojmenováno. Poslední výhodou je důstojné místo pro setkávání tady v okolí autobusové zastávky a taková klidová zóna, která by určitě občany potěšila. Tady je ten prostor bývalé kašny, který bychom vlastně chtěli částečně vrátit do toho území. Ta voda pozvedá každý prostor o úroveň výš, takže máme takovou představu, že by se sem vlastně dostaly vodní střiky, které zlepší klima v tom místě, osvěží, pro děti to bude velká zábava. Byly tady tři kruhová pískoviště a byly tady takové betonové koule, jako průlesky, žlutá, modrá, červená. Historické kořeny tohoto parku sahají do 70. let minulého století. Pro krajinářské architekty má mimořádnou hodnotu. V Čechách se žádné podobné dílo nenachází. Parkové náměstí naprojektoval v letech 1972 až 74 inženýr architekt Jirkal. Navazuje na světové trendy v krajinářské architektuře, konkrétně na dílo brazilského zahradního architekta Roberta Burle Marxe, který pracoval s dynamickou organickou křivkou a bujnou vegetací, často komponovanou pro pohled zhora. V té době, kdy začal projektovat, tak vlastně vznikaly první výškové budovy. Tady vlastně máme taky tři výškové budovy, které patřily už tehdy Kaučuku a vlastně Kaučuk byl zadavatelem té projektové dokumentace. Před 7 lety nechalo město na rekonstrukci parku zpracovat kompletní projektovou dokumentaci. Následně požádalo o dotační titul, ale projekt v dotačním řízení neuspěl. Stávající park měl být zdemolován a na jeho místě vybudován zcela nový. Tímto krokem by však zmizela i jeho historická hodnota. Já jsem vlastně navrhovala svého času, aby se ten prostor nechal zapsat jako památka zahradního umění, protože myslím si, že průmyslové kralupy, pokud by měly novodobou památku tohoto typu, tak si myslím, že by jim to mohlo poměrně dost pomoci v nějaké prezentaci. Ta vegetace, která tady byla navržena, mi nepřijde úplně nejšťastnější do současných klimatických podmínek. Ty výsadby by neposkytly žádný dostatečný stín, ten prostor uvnitř se uzavíral a nebyl volně průchozí. Ve studii architekti řeší také odslonění parkovacích stání alejovými stromy. Zabývají se i pohodlným přístupem k autobusové zastávce. Můj takový názor na to je, že vlastně kralupy, pokud by se jim povedlo ten park oprášit a opravdu zachovat tu typickou věc, vlastně zachovat tu historickou hodnotu, ale nějakým způsobem to překlopit do toho současného životního tempa, tak že by to bylo pro ně i dobré PR. Karmela Spěchalová, Kralupy TV.